90 kvadrupských koní se prohání na barokním statku Benice v Konopišťských lesích. Zde sídlí Hřebčín Favory. Hřebčín Favory je pomenován po jednom ze zakladatelů linie kvadrupského koně. Hřebčínů anebo turistických jízdáren je samozřejmě hodně, ale hřebčínů, kteří chovají toto jedinečné plemeno, těch je velmi málo. Favory nabízí prostor pro teambuildingová setkání, svatby, výlety i rekreaci pro celou rodinu. Ty lidi sem jezdí hlavně za tím odpočinkem a za takovou tou rodinou dovolenou. Myslím si, že i ten kladrubský kůň je velké lákadlo, hlavně pro děti. Hřebčín Favory, oceněný v soutěži portálu Kudy z nudy. www.kudyznudy.cz Tipy na výlety a dovolenou v České republice.